Vážení přátelé, moc vás zase všechny zdravím. Z takového rozpršeného a hodně silného větru ranče. Takže když to bude tam trošku nějak hučet, to je ten vítr. Jak se krásně v češtině říká, když se čerti žení. Ale myslím při tom počasí to už se rozvádějí. To už je trošku víc. Já bych vám dneska při téhle příležitosti velice ráda odpověděla na všechny možné otázky, které jste kladli, co se týče focení duhovek, focení očí a toho webináře, který máme potom v Olomouci 9. února, asi za 2 týdny. Abyste si mohli líp představit, co moje komentáře těm fotkám, který dělá Lukáš Velecký, jak to vypadá, co to znamená asi, tak jsme dali do webové stránky Oči brány duše další 3 příklady a i se zpětnou vazbou těch lidí. Já to zkusím trošku popsat, to, co dělám, tak nějak jako obrazně. Protože někteří se ptali, jo, a můžu třeba vědět, co bych pak měla dělat, nebo co bych měla jako, jak co hledat. Ty komentáře, to uvidíte, když si to poslechnete, ty příklady, je jich tam 5, myslím, že to stačí, protože každý je jiný, jak ty lidi, do jejich očí se dívám. Ty moje komentáře je taková obrovská možnost nahlédnout čistě, nerušeně do vašeho nitra. Když my se díváme do zrcadla, tak nevidíme to, co vidí ostatní, když se dívají na nás. Protože v zrcadle je to obráceně. Jo? My se vidíme prostě opravdu v realitě takzvaný, jak nás vidí ten okolní svět, se vidíme jenom na fotkách. Proto kolikrát jsme překvapení, když třeba vezmeme dítě nebo do náruče nebo s partnerem se postavíme vedle zrcadla a najednou zjistíme, on vypadá úplně jinak, nebo to dítě vypadá přeci jenom jinak, než když se mu dívám přímo do očí. A tady je tahle ta možnost pro mě, že nevidím nikoho obličej, že nemám nějakou otázku, na kterou bych měla odpovědět, kterým směrem bych měla jít, ale že vidím nefalšovaně a vnímám nefalšovaně toho člověka. V jiném videu už jsem vám popsala v tom prvním, co také v téhle webovce je, Brány oči duše, jak to u mě běží, co se stane. Já se prakticky tím člověkem stanu. Jo? Já ho převezmu, já jsem ten člověk. Já myslím jako on, já cítím jako on, já putuju jeho životem a ještě ke všemu jsem pozorovatel jeho života. Takže mám takovou neskalenou, krásnou, přímou možnost popsat, co cítím, popsat ty možnosti, které cítím a teď obrazně řečeno, vidět třeba ty čmouhy nebo různé jiné věci, symbolicky různé programy, který ten člověk v sobě má, nebo představy, nebo strachy, které jako kdyby na tom zrcadle by byly, čmouhy, kterými si brání to svoje bohatství, ty vlohy, ty možnosti plným způsobem žít. A to je to, co já dělám. Že toho člověka popíšu, ale popíšu taky, za čím se třeba skrývá to jeho bohatství, proč to nepřijde do jeho života. Čím si brání, jakým strachem nebo představama nebo starýma vírama. Že ty vlohy, které má a všechno to, co mu bylo dáno, ty mechanismy tvoření v nás, má strach používat. Má strach na ně šáhnout. To je ten můj výklad. Poslechněte si to, budete vědět víc.
A právě tohleto, co jsem začala vídat, ty měsíce celý, co tyhle ty výklady dělám, jsem si, vzpomněla na ty časy asi před 33, 34 lety, kdy jsem měla to štěstí, že jsem, se setkala se šamany, nejenom z Brazílie, ale i z jiných kontinentů. Ale potom, že jsem právě jednoho z Brazílie měla tu možnost doprovázet několik týdnů a dokonce si vyzkoušet, nejenom pozorovat, jak co dělá, ale si vyzkoušet všechno, co dělá a víc. A to jsem si vzpomněla na tu obrovskou jasnost, na takovej ten aha moment, co jsem zjistila, Páne Bože, my jsme tak mocný, neskutečně mocný, nádherný bytosti, který mají všecko, ale úplně všecko, který můžou vytvořit všechno, co si jenom umějí představit. A to je právě ten bod, co si umějí představit. Protože nám není skoro vůbec známo, co my máme za síly v sobě, jak to v nás funguje, jaký mechanismy my máme v sobě. A jak lehký to je. Tyhle ty mechanismy zase prakticky zapnout to on a dát je do provozu a tvořit. Postavit se jakýmukoliv problému, jakýmukoliv pocitu, bez toho, že bychom s tím bojovali. Vytvořit si z ničeho, opravdu z ničeho, z toho neviditelného pro nás, neviditelného naším zrakem, neslyšitelného naším sluchem, nehmatatelného, právě z toho neviditelného, z toho nic, vytvořit všechno. Všechno, co si umíme představit. A to byl můj podnět se domluvit s paní Dášenkou Dosedělovou v Olomouci, kde už jsem dřív měla to štěstí dělat několik workshopů nebo Zoomů, což bylo krásný. Zase udělat tady k té příležitosti, že přijede i Lukáš Velecký do Olomouce, že si tam můžete vyfotit duhovky a kdo má zájem, nechat udělat ten výklad. Ale hlavně, že vám tady v těch 2,5 hodinách přiblížím ty neskutečné možnosti, které má v sobě každý, který máte od narození a budete mít, i když odejdete. Vždyť my jsme z toho stvořeni. To jsme my. Tady ty nádherné lidské bytosti, kterým bylo tolik dáno. A myslím, že nikomu teď už neuniklo, co se na naší planetě děje, jak se čas mění, jak je to kolikrát náročný. A i u mě. Zrovna teď je to takový lehký, si prakticky nechat tou vlnou té změny, která na naší planetě je. A ještě dál bude. A ještě bude větší. Někdy i s peřejema. Si na tuhletu vlnu prakticky nechat se jí níst a použít všechno to, co nám bylo dáno. Protože to jsme my. Kdo tady aktivují ten nový svět? Nejenom váš vlastní život u vás, ve vašem okolí, ale celou planetu a všechno s ní spojený. A dál z naší planety do vesmíru. To je pak téma moje. Já vám ukážu, jaký to je, když se i spolupracuje s bytostma, které nevidíme. To je zajímavé. Tím jsem taky začínala. U toho hlavně jednoho Brazilce. S tím jsem začínala. A to rozpoutá nekonečným způsobem vaši intuici. Takže těším se moc vás zase všechny vidět, který jsem viděla před 5 a možná víc lety. A vidět zase nové tváře a uvítat vás na našem společném večeru. Moc se těším a moc vám všem děkuju. Tak na viděnou a naslyšenou.